Ahoj, Cezar, aneb, vítám vás u dalšího turnaje, nebo další bitevní sestavy z Patragonova turnaje. Já zde jakožto Kartágo proti hráči Kubium. Snad jsem ten tvůj nick tam neskomolil. Prostě proti Kubovi, který se vzal zde v Masailu. Já to asi zpomalím a spíš trošku představím armádu, protože zrovna tahle bitva, nebo celkově tyhle ty bitvy, co uvidíte, tak líbily se mi, byť jsem se často chytal za hlavu, co to pane bože dělám, ale myslím si, že Kuba to je zrovna hráč, který má o své kvality a co bych řekl, jako myslím si, že v tyhle ty části v tom už playoff tohoto turnaje je oprávněně, protože vlastně ty jeho tahy, co dělá, byť on sám teda, až bych řekl, zbytečně skromně říká, jakoby, že to úplně není ono a podobně, tak já si myslím, že naopak on ví, co dělá, umí to hrát a myslím si, že čím víc o toho odehraje a nabere takovou trošku sebejistotu do těch svých tahů, tak ho vlastně bude velmi, velmi těžko k zastavení. Co takhle uvidíme? Tak asi, když dokud vidím celou Kubovu armádu, tak ji představím. Má tady dvakrát masalejskou jízdu na jeho levém křídle, za nimi má dva karakterické válečníky, jeho střed tvoří čtyřikrát šermíři v toraxech, kteří jsou tady kryti skeletskými prakovníky, které má dvakrát, jízdní klopeníci jakožto generál a na jeho pravém křídle, které jsem si já osobně teda vybral k útoku, ale to ještě uvidíte, jsou svobodní odvedenci a kelští válečníci. A opět masalejská jízda dvakrát. Takže to je jeho armáda, můžete si všimnout, že počet je opravdu veliký, oproti tomu, co mám tak nějak možná i já, může se vám to tak zdát, ale opak je trošku pravdou, já mám zde třikrát libijskou pěchotu, což je, bych řekl, dost, jo, třikrát libijskou pěchotu, dobrá pěchota, ale myslím si, že jsou to možná takový trošičku horší šermíři v toraxech na držení pozic. Mají malinko větší útok, ale o to mají menší obranu. Za ním mám tady galský a tady skutarský žoldnéře. Ty jsem si vybral zde, abych měl prostě dost těch mečů, plus to žoldáci, ono to Kartágo, co jsem zjistil, na těch žoldácích i docela stojí. A finančně a výkonnostně mi to docela hrálo do karet, takže jsem se rozhodl právě pro tyto. Jejich největší síla je právě, že jejich obrovská bojeschopnost, která je na úkor jejich obrany a brnění, nebo spíš jenom brnění, protože slyšíme, jak mají obranu 58 na blízko, těleti mají třeba jenom 51, skutárci mají dokonce 60, takže tyhle ty chlapíci umí šermovat, co jsou mistři šermu, ale jakmile do nich začnete pálit, tak mají velký problémy. Na mé pravé straně jsem si chystal takový přepad. Jedná se o kartáckou jízdu, kterou mám třikrát. Je to kontaktní jízda a docela se mi právě na ní líbil ten bonus proti velkým. Cenově je to výhodná jednotka a chtěl jsem právě, že zafixovat jeho kavalérii, kde bude potřeba, a buď do toho vrhnout tady své zálohy, přičemž mý pěšáci budou držet jeho centr nebo jeho linii a díky tomu snad se to podaří. No a tady je další taková má lest, kdy jsou tady schovaní třikrát námezní italští šermíři, kteří jsou naopak takový trošku obrácený pol těch skutárských jednotek, kteří mají právě že naopak docela slušný brnění, větší štíty, takže se nemusí zase tolik bát těch střel. A právě ty mám tady pro ten případ, kdybych potřeboval spíš to prohodit. A všimněte si tedy, že já se už jakoby natáčím postupně na to jeho křídlo. Už tak nějak malinko mu dávám jakoby najevo, o co se asi tak budu chystat. Nevím, jestli si Kuba to zprvu všímal. Já už to asi pustím, spíš to poženu. Ono mezi tím tady bude probíhat takový manévrování s tím, že já se kompletně přesunu do toho lesa.
nechci úplně mu dát najevo, že tady se lesu schystá. Protože také se postavíte k tomu lesu, tak to vypadá jako docela, že jo, zvláštně, to je takový, že by si mohl ten dotyčný už ty jednotky skrytý domyslet, takže vrám se sem, ale možná, když už bych si něco domýšlel, já třeba osobně, já bych se bál, že tam spíš oponent schoval teda tu kavalérii, protože žádnou u mě neviděl a doposud ještě nevidí. Ale já se celkově stavu do lesa, plus, když vám tady ukážu, jako jo, de facto je to rovinka, ale lépe se mi útočí takhle, protože tady ten kopec už není tak zahatelný. No a právě přichází ke slibu moje kavalérie, protože je odhalena a ještě nepřišel její čas, takže já ji stahuji. Mezitím Kuba tedy se snaží využít o své prakovníky a to zrovna pro ty moje pěšáky úplně jelání. Jako padl třeba jeden, co jsem se docela divil. Já jsem si vždycky třeba myslel, že jsou účinnější oni útišníci, ale i ty praky mají prostě holto své. Mezitím je třeba neodhalit stále tedy naše skryté jednotky. Kavalérie už viděl, tu se star nemusím, ne zálohy taktéž viděl. Takže stavím takhle dozadu a už připravu svůj plán, už to pomalu chystám. Ale pak se bojím, aby mě tady příliš brzy nepřečíslil Kuba, protože těch jednotek má tady opravdu mnoho. Já stále nejsem připravený mu čelit. A to je to, co mě nejvíc ohrožuje. Samozřejmě se můžete podívat, že zatím si naši vojáci jenom tak nějak vyhrožujou. Máchají na sebe zbraněmi a štíty. Jo, a já srovnávám linie. To, tady to je to nemilý, třeba tady hezky používá Kuba ty prakovníky, protože podívejte, jak ty galové dostávají. Už jich 8 padlo, tady padají jako hrušky. Tenhle chudák se ještě snaží dojít, ale zadupán vlastním generálem. Ale právě dochází k koneční akci, kdy napadáme ho stojící kavalérii se svou kavalérií, kterou to, jak jsem už zmiňoval, protože právě že fixuji. Zde posílám jen ty skutárské žolnéry a útočím na ty jeho kopínky. Snažím se ho celkově jakoby takhle nějak obklíčit, vzít. Omezitím využívá teda svých linií, využívá toho, že má víc těch šermířů tady na té straně, ale to já už vysouvám ty své italské kopínky, se kterými snad myslím nebo doufám nepočítal. Čili tady ten jeho postup byl zadržen na chvíli. Mezitím já jsem vystáhl ze souboje kavaléry a nechávám práci odvést o pěchotu. Mezitím jsem to ještě čaržil i svým generálem. A to je třeba fajn, že mám volnou pěchotu, kterou můžu krásně vrát do nepřátelských zad, čili to Raxové docela dostávají. Kuba tady docela zaváhal a ta jeho kavalérie mu tady stojí. Tady zase příležitost pro mě, protože mám jednotku navíc proti týho. A jen ty šermíře, když vám to naznačím, tak dávám takto, abych si zase pokryl trošku ten bok a svoje záda, bo už jsem toho včas neotočil. O kavalérii jsem to celý takhle objel a útočil jsem tudy a tudy. Čím zase dostávám do nepříjemné situace Kubu, kdy má tedy ty své jednotky generál a kompletně kavaléry obklíčenou, dokonce tedy rykletský válečníky. Prostě je z toho takový velký guláš, kdy on je zde naprosto takhle obklíčen a víte, že už je to nese své ovoce. Mezitím takhle vzniká zase situace, jako jste mohli vidět u Přemysla, kdy ta jedna jednotka to tam docela rozhodovala. Jeho prakovníci jsou mimo boj, on mi svojí kavalérii hezky bušel dozad, ale díky tomu, že já měl volné jednotky, tak jsem se je mohl postavit za záda a právě že mu házet oštěpy a podobně dozad tý kavalérie. Mezitím teda je tady semknutá ta jedna jeho jednotka. Zatím to vypadá dost dobře, nenechám jeho generála zdrhnout a vrhám do toho kavalérii. Tady se mi ale do toho zamotala i ta jedna pěchota, která už měla být tady v zádech nepřátelských jednotek. Ale stále to hraje pro mě, vypadá to velice dobře, ale ta první bitva, ta se myslím povedla z obou stran. Já, jak říkám, využívám své zálohy a kreju si ty svoje záda. Přece jenom tady ty Italové docela vyhrávají pěkně a podívejte se na to. Tady už si ta přesila tak nějak svojí daň už prostě bere.
ty skutářští žolnéři jsou fakt výborný. Ohledně boje kontaktního jsou výtečný. Moje oslabená kavalérie už utekla, ale stále tu mám generála a jednu kartáginskou jízdu, kterou to držím. Dokonce dvě kartáginské jízdy, což je pro mě jenom ideální. Já, protože si tý kavalérie fakt nutně chci zbavit, nebo nutně chci se jí prostě zbavit, tak ji posílám na to jízdu, abych je kompletně semkl. Tohle to je velká chyba. Tyhle ti už měli právě žít naopak sem, u těch zad. Po případě se postarat tady o tu kavalérii, ale okamžik Kuba se tady rechargeuje spíš svá záda. Takže zrovna v tohletu chvíli ta chyba moje nebyla úplně chybou. Nezeti, Italové vyhrávají, můj center krásně držel a já už můžu v klidu posílat své jednotky nepřátelům do zad. Kdy, jo, tady zase moje chyba, neotočil jsem tu pěchotu a ta roztahvá šermíře v toraxech dozad. Je to tady jako zmatečný, ale daří se vyhrát. Naštěstí, podívejte se, že poslední oštěp ještě nějaký dozad a tady to za chvilku bude mít konce. Můžeme se podívat na nějaký ty boje těch jednotek. Víte, že ty Libíci jsou chudáci docela. To jsem si fakt osobně nevšiml, že jsem je neotočil, ale mé ovládání občas bitvy je dost chabé, co si budeme říkat, ale těsné vítězství pro mne, čili zatím je to 1-0. Myslím si, že to Kartágo mi zrovna v tuhle chvíli docela sedlo. Dokonce jsem měl o dvě jednotky méně, ale myslím si, že úplně nehrálo roli, když dokážete to jedno křídlo pěkně vyhrát. Ty Italové, ty si opravdu jako myslím, že ho tam dost překvapili. Takže asi proto to dopadlo, jak to dopadlo. No, tady to bylo docela rozhodný. Nechci Kubu hanit, ale tady si myslím, že to bylo docela rozhodný. Takže jsem si své štěstí asi vyplýtval zrovna zde. Já pustím druhou bitvu, kde jsem já z Arménii a Kuba za Pontus. Můžete si všimnout už u těch armád, že mých dost a to dopovím asi. Tak, to, o čem jsem chtěl mluvit, je tohle. Jinak mimochodem Přemyslovo oblíbený blobík, velký like. Tady takový malý pokus, jako jsem zkoušel u Přemysla, kompletně vyslat tu kavalérii přímo na nepřítele. Chtěl jsem tím Kubu zastrašit, nebyl jsem si jistý, jestli on ten blobík prostě hnedka dokáže prostě rozlepit, ale vidím, že to prostě jde hrozně snadno. Takže to stahuju a neskouším s kavalérií vůbec nic. Přestane svou armádu, to je menší a zatím se Kuba aspoň pěkně rozloží. Mám jedny východní střelce, pak tady jedny horaly, který jsem, bych řekl, asi brát neměl s těma střelcema. Pak tu mám... Jo, pětkrát sekerníky. Nebral jsem tentokrát ty dražší, vzal jsem si obyčejný sekerníky. Oni jsou dobří, to netvrdím, ale je třeba je něčím podpořit. Je třeba s nima dost dobře pracovat a mít dost kavaléry, aby jste vyhráli spíš na kavalérii souboj a oni měli prostor držet, protože jakmile se dostanete do zajecem a konec, těch mou horálka úplně nejslavnější. A tady bych asi vám ukázal aspoň nějakou pěknou jednotku. Vzal jsem se jakožto generála u královský katafrakty, pak mám tady ještě jednou východní katafrakty a dva krajzy urozené krve, kterou jsem právě že naopak měl spíš vzít místo těch katafraktů. Ty asi úplně nebyly na místě. Co nám tedy vzniká zde za situaci? Protože, jak jste mohli vidět v načítání, Kuba má spoustu těch ponských šermířů, který mě dost překvapují. Za tu cenu, co stojí, tak jsou, bych řekl, hodně, ale fakt hodně dobří. Takže zrovna Pontus jako na šermíře opravdu nějak nestrádá. Ty má tady, jak jsem zmiňoval, ty by měl právě že 6x, on bude. Ano, 4 na centru a na každém křídle jedni. Pak má 4 tady ty katský válečníky. To
to je dost silná jednotka, ale nemá nejlepší brnění, takže s těma lukama bych mohl něco dokázat. No a pak má tedy žolnéřskou keleckou výzdu. A tady jsem viděl ten její armor, tak jsem si říkal, jo, hele, tohle je docela dobrý cíl. Tady bych mohl něco vytlout s těma lučišníkama. Ale furt jsem ho tady snažil tak jak provokovat, neměl jsem připravený linie. A když jsem viděl, že tady má tu jízdu slabší, tak přece jenom proč to nezkusit. Dost jsem přecenil svoji kavalérii, sám ukazatel sil ukazuje, že hele, úplně si nevěř. No, dám se tedy věnovat strategické části. Kubova linie se přesouvá, já to snažím samozřejmě držet tak nějak, abychom si stále byli čelem, no a už kropím, myslím, že tu jízdu. Jo, je to tak. Bohužel umírá jenom jeden jezdec zatím, nemá to žádný velký vliv. Mezi tím vymýšlím, co podniknu, protože tady se mi to docela jako líbí a jízdou mě dát nemůže, to jsem se toho neměl fakt asi vůbec bát, měl se to prostě do ní narvat. Ale důležitý je dostat asi ty šermíře. Je potřebu se zbavit té pěchoty, protože pěchotě se mu nemůžu naprosto rovnat. Prostě musím využít ty lučišníky, abych se něčeho zbavoval. Pak tou kavalérii do toho nějak praštit, abych to z toho vytlouk. A on neměl tolik jednotek, který mám je obklíčí, protože se podíváte, já těch kontaktních jednotek zase tolik nemám. Jo, a tady myslím, že už bude první charge a no, zrovna to víc urozený krve, ale to není škoda. Podívejte se, že ty kelti to docela dostali. Mezitím je moje urozená krev dozásobovaná oštěpy. Katavrakti jdou do akce proti tý jeho kavalérii. A docela se dívím, že ty oštěpy jak docela ubližujou ten katafraktům. Ale no, to je se, že jsem to naprosto zdecimoval. A v tuhle chvíli byla ta největší chyba, že jsem si, bych řekl, začal příliš moc věřit. Tady jsem se neměl zastavit a měl jsem zdrhat jak ta největší prostě potvora. Co nejvíc utíkat, protože tady není prostě prostor, kde bych měl bojovat. Celý ten souboj jsem neměl naprosto přijímat, to byla podle mě ta největší chyba. Protože než já vyhraju tady tu část, kde ta jeho pěchota je tady naprosto odepsaná na mou jízdu, tak on se prokouše těma mýma sekerníkama a to je ten největší problém, co mi tady hrozí. To je opravdu ten největší problém, podívejte se třeba, že tady ty kelti, ty už tady pomalu mizí. Tady další krásný charge, tady to stačilo stáhnout, no. Tady zase, tady to vůbec nemělo přijít. Těhle ti katafrakti měli bouknout tady těch keltům dozad, do toho boku, ty by mi sem krásně vyřadili. On mi ale moji chybu oplácí tím, že právě se vrá na ně a to je pro ně velká rána. Tam se ještě podívat, že ty se kajníci drží, jo, ty to zatím problém nemají až tady na ty jedny. Kdy dostali krásný sandwich a to se jim asi úplně nelíbí, což já osobně nedivím vůbec. Tady já jsem pakoň. To byla ta největší chyba. Když už teda jsem to měl na ty ponský šermíř tak krásně namířeno, tak ten plný charge jsem jim měl opravdu věnovat. Protože takhle to hloupě obrátit byla obrovská chyba. Místo toho jsem do toho napálil to urozenou krví, která úplně nedává tak velký charge. Ale podařilo se mi tu pěchotu dostat. Co si myslím, že ty sekerníci se docela drží a toho generála by docela drtili. Já jsem se fakt měl držet tady tyhle ty části a bouchat mu takhle dozad, abych právě udržel nějak ty sekerníky v tom boji. Když se podíváte, oni teď mají nějaký bonus od generála a díky tomu by chvíli vydrželi. Do svojí kavalérii klidně generál jsem teda tady mohl mít. Ale měl jsem mu to bouchat do těch zad, tady jsou na to krásně úplně připravený ty jeho šermíři na to, aby dostávali do zad. Tady byš tak by nějaký dodatečný čar ještě dostali, ale to vůbec nerozhoduje. Ale fakt to chtělo, no, tady nějak to rozhodnout. Nepoční šermíři tady dělají hrozně moc. A ty kavaléry ještě nemám tak málo, aby něco nedokázali. Škoda, no, jako... Když se na to také fakt koukám, tak těch chyb tady hrozně moc a přitom to by nemuselo. Opravdu stačilo se té bitvě trošku víc věnovat, víc koukat.
Tady třeba teď už dělám dobře, se to snažím roztáhnout, trošku z toho boje vyjít, protože tady mi to úplně nehraje pro mě. Má v tom ty ponský šermíře a dost početný. Tady to třeba ještě není úplně rozhodnutý, byť to může se leckomu zdát hodně špatný. Já jsem si třeba tady osobně už dozoufal, protože takhle jsem semklej, tady jsem semklej a byť nevidět budu určitě tady. Tady na té části. Škoda, že mu nepadl ten generál, to by mi asi docela pomohlo, protože zrovna teď ten morální šok by mu docela mohl zlomit aspoň tuhle tu jednotku a tady tu. Takže mi by se hodně otevřela ta kavalérie. V tu chvíli bych mohl toho docela ještě dost provést. Možná bych nevyhrál, to netvrdím, ale měl bych víc možností. Protože moje šermíři, sekerníci zlidy, proti těm jeho šermířům úplně nejsou na tom úplně OK. A byť mu pálím tady do boku, prostě narychlo jsem mi rychle poslal lučišníky, aby nějak zkusili ještě pálit, tak to nedopadá vůbec dobře. Sami se podívejte, že teď jsou to tři šermíři na jednu jednotku, tady dvě jednotky na jedny moje. To je velká bída. A ještě se mu stále vrací. To je opravdu hodně špatný. Já tu jednu jízdu urozené krve poslal mého generála, ale v tuhle chvíli už to začíná vlastně být úplný konec. Protože jakmile mě ustoupí pěchota, tak já už s tou osamělou kavalérií prostě nemám šanci. Nemám čím zafixovat jeho pěchotu, aby prostě mi nastavila ty záda a tam už něco řešit, tam už něco vymýšlet. Takže bohužel teď už myslím, že nikdo se nebude divit, když řeknu, že tohle je jasně prohraný a GG. Sami můžete vidět, že tohle Kuba zahrál hodně dobře a ta marcha mu utíká až teď teprve, takže asi papá bitvo. Já už tady vybírám pouze jenom nějaký pěkný charge proti moje katafrakty, když už, tak ať odejdou aspoň s nějakou hrdostí a ctí statečných bojovníků, takže vybírám si tamhle ty osamělejší jednotky. Dám to charge aspoň, podíváme se aspoň nějaký pěkný charge od těch katafraktů. Jak to aspoň do někoho ještě buchnou trochu, aby si nabrali pěkný killy. Mě to docela mrzelo, ty katafrakti. Armádu jsem, bych řekl, nevybral zase tak zle. Ale prostě moc jsem nedokázal využít té kvality. Bylo tu příliš chyb, který jsem udělal. A to mi onu bitvu prostě naprosto prohrálo. Se podíváte, ty katafrakti mají se nádherný killy, dokonce je ta jedna urozená jízda. Jinak je to hrozná bída, protože ty oponti, ty to tady zdecimovali, ty jedni mají vlastně 200 killů. Takže Kuba to tady opravdu rozhodl, ty sekerníci vlastně nemají skoro nic. I ty lučišníci se vydali pak ty sekerníci, což je docela smutný. Ale což. Takže 1-1. Tady fakt musím teda Kubu pochválit, tohle pěkně sestavená armáda. Já kdybych to fakt tak špatně nezahrál, tak myslím, že by to mohlo být ještě napínavý. Že to by bylo určitě tak do poslední jednotky boj. Tak si pustíme tu třetí, kde jsem já za Atény a Kuba za Icény. A na rovinu řeknu, že se za tuhle bitvu však že stydím. Vyloženě stydím. Ukážu proč, ale nebudu teda říkat, že to budu komentovat asi s velkým nadšením. Tak já se také s proměnutím napiju, protože mi vyschlo vrdle. A vrhneme se pomaličku na to. Moje armáda je tak nějak sestavená jako, že dá se. Nazval bych to, že dá se, protože zrovna jsem koukal ty a vybíral tu armádu za ty Atény, tak jsem si jako docela říkal, že no, že se mi to moc nelíbí. Mám jedny střelce, jedny prostě klasické lučišníky, pak mám tady 6x šermíře v Turaxech, 2x občanskou výzdu, jednou výzdní kopeník jako generál a 2x turejský kopeníky. Což je vlastně moje armáda. Kdyby se za Atény by se to docela dalo. A Kuba, ten má zase docela dost kontaktní armádu a dokonce i válečné vozy,
které teda vyzdvihnu tedy, že Kuba je dokázal pěkně použít a na to, jak se teda vymlouval, že to s nima neumí a že tu třetí bitu docela vzdával, tak si osobně myslím, že to bylo naopak, že právě, že když to bylo 1-1, tak se vlastně oba hráči snaží prostě si to vydobít. Vydobít si to vítězství. Kuba se rozhodl teda, že půjde rovnou takhle nahoru. Tady má tu rovinku a vzhledem k tomu, že má těch šermířů zase o dost víc. Něco se to nějak seřadí, tak to spočítám. Ale mám dojem, že to bude zase tak o 2-3 jednotky. Což hraje velkou roli. Zhrana v bitvě, kde já hraju. Protože já nejsem zhrana expert na tyhle ty přesilovky. No, takže už by to šlo. Má tu jednou, dvakrát, třikrát, čtyřikrát pomalovaný. A čtyři jsem vyvolený šermíře. O, ještě se podíváme snad, až se to celkově objeví. Vyvolení. Jo, 4 na 4, 8 jednotek proti mým 5 Turaxům. Tak by to mělo být. Ne, dokonce 6 Turaxům, no, tak to zase taková přesilovka není. Ale, já se věnovat už bitvě, nebudu se vymlouvat. Což samozřejmě nechci, jenom si chci ukázat na ten fakt, že díky tomu, že nepřítele přečíslíte, vám to dává slušnou výhodu. A pokud je nepřítel takový stojatější typ, tak vám to dává obrovskou výhodu. Já mám nevýhodu v tom, že on má na mě prakovníky. A zrovna to na ty lučišníky je docela morda. Ty lučišníky jako dokážou dost vlastně až zrušit úplně. A o co mě půjde? Já jak vidím ty pomalovaný, tak jedne se pokusím zaměřit. Určitě ty na kraji, protože jedno křídlo vždycky vyhrát chcete. Tohleto křídlo se mi moc útočit nechce, nebo pokoušet se o něj, protože tam je to mírně jakoby, že bych útočil do kopečka, zase nic extrémního. Je to celkem docela rovinka, nic úplně drastického, takže pohoda. Ale líbilo se mi to víc tady, protože tahle ta lajna mi vlastně dělá takovou přírodní zeď a já se pak už nemusím bát. Zastrašuju jeho prakovníky jízdou, aby je stáhnul a já se mohl věnovat právě odstřelování jeho pěchoty. Do boje se neženu, není proč, není důvod. Má by to akorát velká škoda, tady trošku risku teda s generálem, ale na poslední chvíli se to rozmýšlím a posílám je pryč. Tady jsem byl teda docela rád, že se nevrhl těma vyvolejnýma, neohodil po mě o štěpy. To by generál docela zaplakal a teď vám třeba ukážu, že ty střelce jsou docela fajné. Tak víte se, jak ty pomalování padají. A to jsou čelně. Jo, to jsou čelně, ale jak nemají prostě žádný to brnění, tak štít neštít prostě dostanete na čuňu. No, tady škoda, že ty kopinice neházely. To je obrovská škoda, že neházely. Obrovská, no. Každopádně zasypá trošku dozadu kavaléry. Když se podíváte, tak to docela hezky do... pardon, docela hezky dostávají. No a jinak, prakovníky zase se snažím zastrašovat. A co jsem se všiml, takový detail. Když máte před střelcema jednotku, tak dostává, bych řekl, poměrně menší damage, protože tyhle ty střelci by na ty prakovníky za chvilku vlastně vypadly, ty by umírali po 20, po 30. Ale tím, že byli před nima ty kopinci, tak si myslím, že to docela hrálo roli. Taková zase taktická vsuvka. Já jsem měl ty Turaxe, dle mého, začít dávat takhle. Ne srovnávat to s ním, ale teď to naznačím modrou. Zase pojedu po týhle. Našik mi to právě. Snažit se ho přetočit takhle. Protože jakmile on by to začal srovnávat proti mně, tak já bych to stále tlačil a otáčel. A mezi tím bych ho prorážel tudy. Protože kavalérně bych měl vyhrát díky tím turejským kopinkům. Pulc krásně odstřeluju ty jeho pomalovaný. Takže tam by to hrálo určitě velkou roli. Přesunul jsem hodně blízko ty svý šermíře v Turaxech.
aby začaly zasypávat tady ty parchanty. Víte, že se to docela hezky daří. A mezi tím zase sypou ty pomalovaný. Jako v tuhletu chvíli se měl zůstat. Zůstat takhle a držet prostě. Tohle to je naprosto ideální pro mě situace. Tady opravdu nevím, proč jsem udělal tolik chyb. Možná jsem byl už příliš jakoby tlačil na tu výhru, jo. Tady to zase začíná. Takže Kuba se přesouvá, útočí na mý linie. Což zatím nevidím nic špatného. Možná ty Turejci tady úplně nejsou ideální, ale měl bych vyhrát. Tady je velká chyba, tohle dělám velice špatně, tohle ne, to nemělo vůbec jít. Tady jsem měl sebe jistě zaútočit, protože tady jsem měl vyhráno. Tohle bylo naprosto vyhraný. No ale teď vám ukážu tu největší chybu, co jsem provedl. A za to bych si měl dát pár facek, jako... Na dostřel byli, tak to se divím. Jo, oni si radši tady začali házet do těch pomalovaných, ne, vyvolených šermířů dokonce. Tak to je chyba. No a tady vlastně uvidíte velkou sílu vozů, kdy Kuba to nádherně využívá a vrhá to na mě. Já jsem neměl nahánět ty vozy, vůbec nenahánět vozy prostě kavalerite. Naprostá pitomost. Tady akorát začnu starat ty pojivit, jakým skáčou ty killy. Mezitím tak jeho kavalera začíná vyhrávat, protože já jsem to blbě stahoval. Ale ty Turejci, ty by to měli vyhrát. Tu jízdu by měli rozcupovat. No a tady, když už jsem to taky pokašlal, tak to chtělo tady využít. Ty střelci... Jo, já jsem to dával na kraj, aby mi nezajelo toho. To je velká bída, no. Podívejte, jak zamával ty vozy s těma Turejcema. On do toho naběhl pěchotou. A je vlastně vymalováno. A v tuhletu chvíli jsem to prohrál. Bez srandy, v tuhletu chvíli jsem to naprosto prohrál. Pomalování ano, prohrávají dost, ale tohleto mi to prohrálo. Charge pomalovaný, to by mohlo být docela rozhodující, ano. Tak to jo, no to chtělo pokračovat v tomhle, protože takhle by to bylo buď z koho, kdo z koho. To je docela velká škoda. Je to pár roz dobře. Kavalerii jsem teda vyhrál, teď by to chtělo přerolovat. Když už se mi nedaří dostat, tak se to musí přerolovat. Tak to se divím, jako zatím to vypadá dost dobře, ale... Ty vozy, ty vozy rozhodly, podívejte, 214 zabití. Jak mi furt jezdí v těch mých řadách, tak je to prostě utrpení pro mý jednotky. A ty vyvolení šermíři přece jenom... Podívejte se, já mám od každé jednotky vlastně 50 mužů. To je velká bída, ten mi to začíná ustupovat. No, nepadá, o čem mluvím, proč říkám, že to mám prohraný, jo. Můj generál, ten už nemá šanci, dokonce se mu zase nechce vylézt ven. Podívejte na to, je tady zaseklej v těch jeho jednotkách. A ty kopinci nejsou udělaný na to, aby drželi prostě v nepřátelských řadách. No a myslím si, že tady je vymalováno. Tahle ta vlna už prostě nepůjde zastavit s tím, co mám, protože tady jsou vlastně netknutý jedni a jedni na polovičním stavu. A turejší kopinci to nemá šanci zastavit. Tady mi 44, 49 mužů, 40, no, 50. To je prostě pěk ničemu. Na sněmu zbyli vyvolení šermíři. Vlastně jenom vyvolení šermíři, no a ty to teď vyhráli. Ty vozy to vyhráli tím, že tam krásně prošly skrz ty linie a já tady už nemám vůbec nic, čím bych ho mohl zastavit. Sami se můžete podívat, že kavalérie, fuč. Lučišníci, ty už tu nemají co by provedli. Šermíři, ty za chvilku padnou a Turejci, ty prostě nemají šanci porazit takhle silný jednotky, jako jsou, jo, tak tu má dokonce jedny pomalované. Takže čtyřikrát vyvolený šermíře a jedny pomalované. Možná ty pomalované, ty by ještě dali, to určitě, ale vyvolený nemají šanci. Takže to je docela škoda, tady to chvilinku to vypadalo, jako tam byla taková jiskřička té výhry, ale bohužel. Jedni vyvolení mu utekli, to je pro mě dobře, ale
sami vidíte, že já už nemám nic, čím bych zastavil tuhletu vlastně neoddalitelnou porážku. A jediné, co můžu na tohle říci, je GG. A rozloučit se tedy s lidma z turnaje. Hold už si nezahrajeme. Tohle je můj definitivní konec, jakož mě teda porazili i v nižší tabulce a tedy jsem nucen odejít, jakož toho vyřazený. Ale určitě fandím tady Kubovi. Když teda vyjmu Přemysla, že jo, to je už takovej přece jenom Total Warový kolega a až jako kamarád. Ale takhle z těch lidí, co neznám, tak docela držím palce Kubovi. Protože co občas předvádí, to je docela mazec. Ty vozy, jako já jsem tam chvilku praskal v té bitvě, že proč ty moji turejci neházeli po těch vozích, že sami se i viděli teď v replay, že byli na dostřel tak nějak. Ale prostě ne, prostě radši tam házeli bokem, že jo, do nějakých šermířů, než aby prostě házeli na ty, co mají před sebou. Já jsem to zrát ručně nespolíhal na takovou prkotinu. Třeba ty jedy turejci, ty si vedli báječně proti té kavošce, to ty tam zajeli krásně. S tou kavoškou to tam šlo zádě hrát lépe, myslím, že s generálem, tam jsem to uhrál dobře. Byť když už mi tam prodal těma vozema, tak jsem měl začít bušit do, právě že naopak do jeho zad, prostě vyměňovat si to bouchání do zad. Pak by se uvidělo, no. Ty střelci by snad tak nějak kropili trochu aspoň ty vozy a snad by postupně udolali. Ale jak říkám, no, jako myslím, že jsem to tam nějak tak zhodnotil. Armádou to úplně nebylo. Tam byly jenom špatný rozhodnutí. Ty pomalovaný se mi tam krásně dařilo vyřazovat. Kdybych dokázal odvrátit trošku ten boj a ustřílel mu aspoň ještě jedny ty pomalovaný, možná by to dopadlo mnohem lépe. A kdybych si víc hlídal ten střed a viděl, jak tam krásně pukají ty pomalovaní, tak dle mého názoru bych asi fakt vyhrál. Tohle, myslím, že ta poslední, ta byla dost těsná, ale ty vozy, to byla opravdu bolest. Já pak se neměl dost pěchoty na to, abych měl něco, co by udrželo ty jeho vyvolený šermíře. A prostě moje armáda sázela na tyto raxy, že ty budou zabíjet a držet. Byť třeba ty luky, ty si vedly pěkně. Velká škoda. Ale což. Blahopřeju Kubovi a snad třeba potkáme ještě v dalším turnaji i s ostatními. Já vás zdravím a mějte se.